Ahoj děti, strana 12 je zakončena čtvrtým cvičením. Všechna předcházející cvičení na téhleté stránce jste dělali samostatně. Zkuste to i s touhletou slovní úlohou. Prosím, přerušte video a za chvíli si, ano, ukážeme řešení. Děkuji. Tak společně ještě jednou. Přečti znázorní a úlohu. Vyřeš, to je zadání a ještě zadání slovní úlohy. Máme šest košíků. Do každého košíku dáme tři meruňky. Kolik meruněk potřebujeme? Tak musíme mít také, ano, podtrženou otázku. To zvládáte, máte ji podtrženou? Že ne? Ještě to potrhněte. Děkuji. Tak a teďka zápis, počet košíků, informace, tady šest košíků, šest, jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, dobře, meruněk v jednom košíku, do každého košíku dáme tři meruňky, takže takhle tři, no a pustíme se do toho, jedna, druhá, třetí a znova jedna, druhá, Třetí, to už máme dvakrát a po třetí tři meruňky, po čtvrté někdo to můžete počítat po jedné, že jo, jak, jste, jak to tam vkládám ty meruňky do těch košíků. A už jsem zaplnil šest košíků a na každý košík jsem položil tři meruňky. No a výpočet, kolik meruněk jsem tam potřeboval, No, mohl bych to napsat 3 plus 3 plus 3 plus 3 plus 3 plus 3. No, to by byl takhle dlouhý příklad, ale já to umím jednoduše. Já to umím zapsat pomocí násobení. 6 krát 3 rovná se... Děkuji, 18, 3, 6, 9, 12, 15, 18. 18, výborně. Tak a kolik meruněk potřebujeme? Potřebujeme 18 meruněk. Tak na začátku věty velké písmeno. K druhé pomocné lince, ty už tady nemáme, ale je tady takové modré podbarvení. Velké písmeno mám, ze spoda pod, še, bu, Je-me, tak přečtu po sobě, potřebujeme, vypočítali jsme 18, meruněk. Pozor tady na ten háček. me ru upozorňoval jsem na háček, ať na něj nezapomenu sám. Tečka na konci věty a ještě řešení tady. Tak, potřebujeme 18 meruněk, znázornění i příklad máme stejně. Výborně, a vy jste to zvládli také? Výborně, gratulace, že jste tuhle slovní úlohu samostatně zvládli.